Hezký den, tady Libor Balák, vítejte u dnešního vysílání. A doufám, že se vám bude tento díl líbit, proto tam dejte nějaké povídání, po případě napište, co byste tady chtěli ještě, jaké téma, a like a podobně. A však vy víte. A odběr. Prosím vás, takže my se dneska mrkneme na něco naprosto necivilního, zvláštním pohledem, nebo civilního, něco málo o kulturách, o kultuře, která je přirozeným projevem biologické podstaty, čili je to něco, co je dáno obecným principům fungování neurální tkáně, která zase ve spojení s tím tělem živočichů je limitována právě možností toho těla. A tak vzniká naše konkrétní chování, které zase tam má ty svoje správné pocity, máme tam tu správnou paměť, máme tam to správné vědomí a tak dál a tak dál. A u toho se propracováváme k dnešním politickým zprávám o docela drastických věcech, které se odehrávají všude možně ve světě. Já jsem se totálně bránil jakkoliv proniknout do tématu politiky, ale můžu se na politiku podívat naprosto vždycky tak, aby to bylo obecně, v obecných biologických principech. Takže když vidíme někde, že je tam někde v nějaké zemi teďka, co se děje v Izraeli a tak dále, paní doktorka Nýveltová, tak má spousty přátel v Izraeli, takže říká, že tam snad není jediné někoho, koho by neměla někde v přátelích na Facebooku, který by tam neměl někoho někde nějak postiženého v Izraeli, koho nějaký rodinný příslušník nebyl zraněn, zabit nebo někde odvlečen, že to vypadá aspoň v té první fázi, v tom prvním dojmu opravdu velmi drasticky. A já se tak, když člověk registruje, co se tam jako všechno má dít, ať je to domněle nebo doopravdy, a ono to nikdy není absolutně žádná idylka, není to absolutně nikdy tak pěkné, jako když vojáci pochodují po tom náměstí a je to všechno vycíděné, nabarvené, když tam ta technika v těch barevných filmech se předvádí a vypadá to všechno spolehlivě a hezky. Tak když jsem dělal kdysi dávno komiksy s tématikou různých válek a podobně, tak spíš jsem se pohyboval vždycky třeba mezi těmi šermíři našimi. Připomenu Libora Olšana, který svého času tady učil i šerm na, myslím, že to byla nějaká, teď abych to nepopletl, někde herce vyučoval na nějaké škole, co oni mají konzervatoř, správně, tak tam je důležité prostě, že ten pohled jeho je jinačí než ten pohled, který je zidealizovaný v tom filmu, protože on se s těma klukama tam alespoň, ne doopravdy, ale alespoň se snaží při tom šermu historickém, tom umělém, tak navodit nějaký pocit, nějakou tu iluzi, a má ty praktické zkušenosti, jo, že ta ruka v tom filmu toho rytíře, tak prostě on tam látí jednoho padoucha a druhýho padoucha a 30 a 40 a 50 a začne od rána a vydrží pomalu 3 dny, tak ta realita je taková, že to jsou všechno velké nárazy na tu ruku, že ta ruka za chvilku dostává někde nějakou křeč, už nemůže ten rytíř. Proto tam je třeba ten meč i ta dýka na tom řetězu a mu to pak vypadne z té ruky a on se někde stáhne a pak ho tam kryjou ti jeho kolegové zase, aby někde si odpočal s tou rukou a zase se vystřídal. A holky, stop, ne, necháme tam ptáčky. Naspátek jdeme, necháme tam, to jsou kosy, ano, vyletěli nahoru. Takže holky, jdeme, nedíváme se na ptáčky. Holky! No, musím mít, oni se přidají. Ta realita je trošku o něčem jiná, a když jsme tam někde řešili nějaké ty slavné velké bitvy a měli jsme tam řešit někde nějaké ty praktické srážky velkých vojsk,
tak právě ti lidé kolem toho historického šermu tehdy v těch na konci 80. let a na začátku 90. let tady u nás jako byli hodně vzdělaní, četli nejednu knížku, nejeden historický pramen. A tam je popisoval, že prostě ti lidi psychicky, když viděli ty zmasakrovaný, zabitý z předchozích bitek a teď někde byli sami prostě někde s nějakou tou zbraní a teď se na ně někde řítili ta protistrana, tak prostě popisoval, tam nemuseli mít ani kalhoty, protože mohli být reálně tak podělaní, že skutečně ta idylka, která bývá v těch filmech, nebyla takovou realitou, protože samozřejmě ten člověk s tou psychikou má prostě problémy vidět ty hrůzné věci, které tam jsou. Jo, takže ty filmy, i ty knihy a nejrůznější povídání snaží se předvádět dost často války a boje s určitým idealizovaným způsobem vždycky. Běží na určitém symbolu a ta realita je daleko drsnější, ten člověk může mít hlad, může mít strach a nemusí ho poslouchat vlastní tělo. Takže to je taková realita, kterou si vzpomenu, když slyším o nějakých těch problémech, které se dějí kolem teďka. A spíš když někdo řekne, jo, to je nové, to je prostě něco úplně jakoby neznámé, to se někde překročilo nějaký horizont něčeho. Ale stejně tak viděli takhle třeba Španělé, Francouze v době života španělského malíře Goyi. A Goya vytvořil takový seriál, grafik, kde ukazoval ty hrůzy války, kterou přinesli Francouzi do Španělska. V době, jestli se nepletu, tak to by to měl být Napoleon. A my jsme jako studenti v těch 15-16 letech dělali kopie tady těch obrázků. Já jsem tam taky dělal nějakou takovou kopii, hromada zabitých, zmrzačených lidských těl a tam stojí člověk nad nima, který vypadá, že tam zvrací, anebo z něj chrlí krev. To nebylo prostě poznat na té černobílé grafice. Ale to už je v podstatě jedno, je to celý prostě totálně hnusný a nedá se to nikdy idealizovat a není to něco, co může být nějakým způsobem vůbec kdy ospravedlitelné. A to, co tam je důležité, je to, že řeknete, jo, ale to jsou kulturní Francouzi. Dnes třeba na nás působí, jako to by nikdy nedělali. A ti lidi to takhle v těch válkách se můžou prostě ty lidé projevovat i způsobem najednou, který do té doby řeknete, to je v rozporu s tím, co si o nich myslím. Takže tam jde o ten posun toho člověka, že mění svoje chování a je to oblast sociální psychologie, je to oblast, která je dlouho zkoumaná, je spousta lidí, kteří se tomu věnovali, je způsob, jak lidi oblbovat, jak z normálních, poměrně solidních lidí udělat blbce, jak z nich udělat poslušné roboty. A mně se strašně vždycky líbil od malinka jako klukovi, jako v lázních nám dopřáli tu parádu, že nám pustili po sobě tři filmy ze Spešartu a Strašidla ze Spešartu a určitě hlavně myslím na film Zlaté časy ve Spešartu, jestli to říkám dobře, ze Spešartu, se to píše. A byl to německý film, který vznikl v poválečném období, kdy se prostě samotní Němci vyrovnávali se svou vlastní minulostí a hledali nějaký způsob, jak se podívat na válku, boje
armádu jiným způsobem a zvláště citlivě my kluci, kteří vyrůstali jako v 60. 70. letech, tak jsme měli před sebou tu vidinu těch dvou let v armádě, kde poběží vlastně nic jiného než systém poslušnosti, který jsem si svým způsobem odbýval už v lázních, kam jsem jezdíval jako kluk. Takže mě tam hodně oslovovalo právě to dělání si legrace z těch principů moci, který se snaží chytnout toho mladého kluka a udělat z něho totálního debila. Takže nenechte ze sebe nikdy nikým dělat debily a mrkněte se možná na ty zlaté časy ze Spešartu. Třeba to kulturně nebude pro vás až tak vzdáleno, třeba tam něco pro vás přeci jenom zůstane kulturně uchopitelné a pochopitelné a možná, že vám to něco přinese a třeba trošku vám to pomůže zmoudřet. Mějte se krásně, hezký den, tady byl Libor Balák. A ahoj kluci ze školy, jo? Co jste mě donutili natočit něco politického. Vám nezapomenu.